Takže čau, já jsem Mark Will a já vás vítám u tohohle videa. A dneska to bude kolik napíšu evropských měst. Vím, že už jsem to prostě točil, ale od té doby jsem se toho, myslím, dost naučil, takže dám určitě víc než předtím. I než před těma dvouma týdnama a i já jsem to dělal prostě nějakých 10 dní cca zpátky, tak jsem to dělal na dvě části, že zvlášť Evropu, zvlášť Česko a Slovensko, jakoby Československo. Takže právě jsem se rozhodl, že to dám do jednoho videa, takže tady jsou video, bude mít asi přes dvě hodiny, ale tak co už. Tak jo, já to z toho důvodu proto nebudu okecávat a jdeme na to. Takže Reykjavík, Keflavik, Torshavn, Klaksvík. Takže teraz máme, on to je jako bez country. OK, tak jo. Norway. Oslo. Bremen. No. Bergen. Trondheim. Jo. A Tromso. OK, Švédsko. Stockholm, Luleå, Umeå, Al, no tak Al teda v Norsku. Uppsala. Hej, co je v tom Švédsku, ty vole? Mama. Göteborg. Mama, a pak tady je ještě jeden hokejový klub. Nevím, já si na to nevzpomenu. Helsinki. Turku, Tampere, Lahti, Vaasa, Rovaniemi. Vole, Rovaniemi. Nokia. OK. Já si myslím, že víc tom. Že víc nedá. Pojďme na Rusko. Marmursk, ne? Jo. Murmansk. Sevastopol. Moskva. Kazaň. Ufa, Samara, Nishni Novgorod, Sevastopol, i Aroslavl. Krasnodar. Saint Petersburg. Perm už je fázi. Aha, ne? Tak ne, tak Perm. Roza. Ne. Pak Ural, ne. Perm.
Asbest je ale fázi. Ježiš, co tam je, hej. Stolnograd. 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 Nevím, hej. Kaliningrad. Nestěro. Nestěro. Neshovka. What? Nestěrofraša. Urziansk. Ne. Arzionsk. Nevím, hele. Je, já moc Rusko prostě neumím, já bych to asi nechal takhle. Leningrad nebo... Novgorod ještě no normální, jo. Veliký Novgorod a Nizhny Novgorod, jo. Jo, počkej, tak jo, jdeme na Estonsko. Takže Tallinn, Narva, Pärnu, Tartu, Are Estonia, a tohleto Are ve Švédsku, takže to se nám krásně hodí. Jo, to je asi všechno. Lotyšsko. Riga, Valmiera, Jelgava, Laipaja, ne. Turlava, ne. Turlama, Turlana, Turvala, Turmala, Ruzenek. Rezenek. Rezenek. Rezeken. Jak to bylo, ty vole? Já to nevím, jo. AP. Okej. Pojďme na Lithuaniu. Vilnius. Kaunas. Klaipeda. Šilauliaj. Já nevím, jak to je. To je hrozná kravina, vole. Okej. Belarus. Minsk. Brest. Orša. Drosna, ne. Drohna. Ne, Hrod... Hrodva, Hrodna, jo. Lida. Harmiel. Ne. Barmiel, ne. Okej. Ukrajina. Tam už máme Zhovga nějaká. Lviv. Kyjev. Oděsa. Mauripol. Mariupol. Jsem idiot. Kharkiv. Teple. Dněpro. Dnipro, takhle. Dnipr. Amur, ne. Léna. Op. Genizej. Voladelena. Já jsem teda myslel na Rusko, jako jo, ale... Don.
Jo, tak jo. Moldavsko, tam je Kišiněv a Balsy. Balty. Jo. Tak jo. Rumunia. Bucharest. Konstanta. Cluj. Oradea. Brašov. Timișoara. Jasi. Batemare. Batimare. Bitamare. Nevím, hele. Batimare. Bitamare. A nic, no. Bulgaria. Sofia. Plovdiv. Stará Zagora. Nová Zagora. Třeba? Jo. Nová Zagora. Stará Zagora. Chaskovo. Ruse. Burgas. Varna. Jo. Tak jo. Turecko. Ale zdá se mi, že dneska jsem teda rychlej nějakej. Edirne, to je já. Já jsem se totiž předepsal, ale uznalo mi to. Koru a Kirk Lakery. Ne, ale nějak tak to je. Skopje v Makedonii. Priština v Černu. V Kokosovu. Podgorica. Černý hore, Tirana, Vasil, ne, Vasul, Desil. A ty albánský města, nevím, vole. Nikozia, Larnaca na Kypru, Valeta na Maltě. Greece. Thessaloniki. Napsal jsem to správně, jo? To je Saloniki. Asi jo. Sparta. Olympiáda. Larnesa. Ne, Partas. Partak. Okej. Okay. Zakynthos, Rodos, Milos, Naxos, Heraklion, Chania, Kos. Jaký jsou další řecký ostrovy? Teď mi nějak vypadly, hele, no nic. Nevím, asi Zaria nějaká. Nevím. Tak pojďme Srbia. Subotica. Belgrade. Nový Sad. Niš. Krasjevač. Já nevím, co to je tenhle název. Bosna and Herzegovina. Sarajevo. Banja Luka. Mostar. Neum. A dál? Olim? Ne. Ok, go to Croatia. Zagreb. Asi
Asek. Ask. Ask je vlastně v Norsku. Mm. Ty volejte, já už mám hodně měst. No jo, tak to je pohoda. Krajša, tak. Dubrovnik. Orbic. Jak byl ten ostrov, já se na to nikdy nemůžu vzpomenout. Otk. Já zatím to psa dál, maka. Krska. Od gora, zadar, pakotane, pula, rovin, rieka, krk. Ale... Korčula. Mhm. Tak jo. Slovinsko, tak tam je to jasný, tam je Ljubljana a Maribor. Já si tam dám rovnou Trieste, protože já na to pak často zapomínám, takže si to tam dám. Tak jdeme do Maďarska. Dior. Pec. Zom. Bateli. Pec. Čeget. Bajkal. Balkán, ne. Debrecen. Ni regi háza. Oh, já si to zapamatoval, to je neuvěřitelné. Ni regi háza, tak to normálně ne, jako. Okej. Austria. Vienna. Linz in Pugging Salzburg Innsbruck Villach Graz. Rakousko neumím, abych vám řekl pravdu, no. Jo, no, jak se to tam jmenuje, ty vole? Já si nevzpomenu. Padus Liechtenstein. Švýcarsko. Bern. Zurich. Ženeva, Bazilej, Lausanne, Luzern, Davos. Sedm měst, ale já jsem věděl osm. Tak ne, no. Ara, takhle. Ara. To je nejdelší švýcarská řeka, no, tak co? Dánsko je. Mariehamn na Alandách. Tak je Odens. Kopenhagen,
Aarhus, Aalborg, Delund. Okay. Co máme zatím nejvíc? Croatia, Russia, Greece, Ukraine, Austria, Bulgaria, Finland, Hungary, Romania, Sweden, Norway, Belarus, Denmark, Estonia, Bosnia and Herzegovina, Latvia, Serbia, Lithuania, Turkey, Cyprus, Iceland, Moldova, Slovenia, Albania, France, Italy, Kosovo, Liechtenstein, Malta, Montenegro, North Macedonia, Spain. Tak jo. Luxemburg. Pojďme sem. Nederland. Nizozemsko prostě. Eindhoven. Jo. Utrecht. Rotterdam. Neumím být, jo. Tak jo. Belgium. Belgie. Brusel. Antwerpen. Bruges. Ghent, Mons, velmi moc, no moc, moc to nedávám, hele. Ne, Xiaoliai. Xiaoliau! Jo, Xiaoliai! Lia. Tak já jsem to předtím napsal blbě nějak, no. Go to the German. Kiel. Rostock. Berlin. Hamburg, Magdeburg, Görlitz, Zittau, Lebau, jo, tak Lobava. Je Lobau, třeba. Jo. Lobau, Dresden. Leipzig. Munich. Nürnberg. Už neznám, prostě já si nikdy nepamatuju ten název. Regensburg, ok. Hamburg. Ach, mám. Zupa. Tam dole je Frankfurt. Hanover. OK. Essen. Bonn. Kolonie. Düsseldorf. Dortmund. Wolfsburg. Já Německo neznám. Já vím, že je to hrozná ostuda, ale já prostě německý města neznám, vole. Ne, prostě ne.
Tak jo. France. Brest in France. Lille. Strasbourg. Brit. Calois. Versailles. Orleans. Dijon. Tours. Nantes. Bordeaux. Toulouse. Montpellier. Monaco. Nice. Monte Carlo. Jo, to je v Itálii. Le Mans. Azincourt. Počkej, co je ve Francii? Já jsem asi idiot, ale... Počkej, co je ve Francii? Počkej, teď já tady... Ježíš, Lyon. Marseille, takhle, jo. No jo, no, ale tyhle dvě jako nám to moc nezachrání, abych upřímně řekl, jako jo. Tam je určitě něco uprostřed velkého, na co jsem zapomněl. Ne, prostě Toulouse, Bordeaux. Poitiers. Caen. Reims. Jo. To je asi všechno, no. Osnabrück je ještě v Německu vlastně. Brémy. Oldenburg. Chemnitz. Ulm a Augsburg. Jo. Stuttgart. No jo, ne, ale já už fakt to Německo. Nevím, asi víc, no. Mně je určitě jako jasný, že když se podívám na mapu, tak ty města budu znát, jo. Ale takhle fakt ne, jo. Takže... Dorala... Zala Vela, já vím, ale... Barcelona... Girona... Madrid... Toledo... Padajes... Padajov. Zaragoza. San Sebastian. San Antonio.
Bilbao, Vigo, Valencia, Malaga, Granada, León, Pueblo, Puebla, Puebla, Pueblos. Lisbon, Porto, Faro, Lagos, Coimbra, Villarreal, Villarreal a Villarreal Portugal. Tenerife, Los Palmos, Las Palmas, jsem idiot. Ibiza. Palma normálně. Mallorca. Menorka. Fuerteventura, to je... To není město, no. A Coruña. On mi to už já jsem se přikli. Gibraltar. Nevia, ty vole, jsem idiot. Tyhle teď prostě Ceuta a Melilla, ale oni to prostě neuznávají, chápeš? To jsou prostě parchanti hrozný, to je hrozný. Cordoba. Ciudad Real. Ok. Azory zkusím. No ale, tam má i na Azorách něco jiného. Já nevím, co je tam za hlavní město. Ok, Itálie. Trento. Tunis. Venice, Turin, Janov, Rome, Pisa, Bari, Palermo, Catania, Messina, Cagliari, Sassari, Ravenna, Florence, Parma, Bologna, Rosolina Mare, Ome, Amo, Malo. Watkin. San Marino, Rimini, Naples,
Pak tam je, ty vole, no. A já ti jo, ještě na kurzice. Pak tam je Auste. Verona. Milan mám, jo. Nemám, že jo. No tak to je pak jasný, no. To... Padova. Pescara. Latina. Trapány. Elba. Aha. Ještě zkusíme Elba Italy. OK. Ferrara ještě. No, OK. Jaký máme čas? 7 minut. Jo, ještě Polsko. Ale teď... Jo, aha, jo, tak no, no, no. Ale to mi stejně... nebude jako... trvat zdaleka tak dlouho. Lervik. Glasgow. Edinburgh. Edinburgh. King. Edward. Point. Jo, oni to neberou jako anglický konie, jako ty státy, prostě to celá, no, tak to je kokoda, no. London. Birmingham. Newcastle. Manchester. Winchester. Chester. New. Chester. New. Chester. Tak ne. Course. Plymouth, Liverpool, Leeds. Tak, na co jsem tam zase zapomněl? já prostě tu Velkou Británii neumím. Já, to je prostě hrozná ostuda, ale já jako neumím, jo. Já prostě... St. George's, France. Cork, United, King, United, Kingdom, ne. Cambridge. Jo. Oxford.
Crystal, Ježíš Maria. Crystal a Briston. Ne. New Rogue. Rogue. New Rogue. Springfield. Je, Cardiff, Wells. Saint David's třeba. Jo. Saint David. Saint Miguel. San Miguel bude určitě ve Španělsku, ne? Tak. São Miguel, Portugalsku. What? Caldas de Vizela. No tak fajn, no. York. Washington. New York. New York. Ty vole, jak to, že tam není? To je divný. Ashland. New. Ty vole. Country. Peterborough. Peterborough. Ne, já jsem zase kliknul Peterborough. Jo, tyhle to je i jsem ty refili něco jako většího, většího. Hill, já nevím. Saint Port, Port, Port France. Big Hill. Big Hills. Jo, ne. Jsem myslel. Lincoln. Dobr. Salem. Olympia. Já jdu prostě zkoušet hlavní města státy USA. Píš jak. Carlstown. Carlwell. Los Angeles. Angeles. San. Neo. Sao. Santa. Byla Santa, dobrý. Santos. Saos. Los. Sweden. Austin. Dallas. Texas. Houston. A house. Baton Rouge. Little Rock. Little Big. Little Town. Little Town. Little Little City. Littleville. Littleville.
Will. A já to jako musím říct, že oni jako nemají nic, no. Hej, to je hrozný jako. Má 326 měst. A to ještě bez Polska. Tak jo. Jdeme na Polsko. Warsaw. Lodz. Gdańsk. Gdynia. Sopoty. Štětín. Vloclávek. Vroclav. Krakov. Elk. Austin. Bialystok. Lublin, Lubaň. Zbor, Zalec. Pogatynia. Pogatynia. Ty vole! Pogatynia. Zavidov. Jalská gora. Ne, Zjelona gora. Jelenia gora. Val. Br. Zich. Helm. Przemysl. Zakopané. Ostrov. Pole. Lok. Lok, teda. Poznaň. Lešná. Co? Aha. Lešno teda. Monarysy. Mezi lesie. Mezi lesie. Mezi lesí. Jo, už to je v Česku. Mezi, no já vím, že tam taky něco takového bylo, ale Javorzno. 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 Těšín, který furt nevím, jak se píše, protože jsem prostě idiot. Co je tady na tom východu, ty vole? Jakoby já dám víc, jo, prostě v tady té části, jo, ale já se teďka snažím najít tady tu část. No nic, nebudeme to zdržovat, jdeme prostě tam, Krakov, aha, mám, Chorzov, Katovice, Zátor, Jas, Trzeby je zdroj, Glivice, Bytom, Rybník,
Tychy, Zory, Zory, Zary. Bílá, bílá, bílsko, bílá, bílanská, bílá, bílská, bílá, bíl, bíl, bílsko, bílá. Já nevím, to je hovno. No. Čechostová. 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 Vestochova. Jo. Bělsko. Bělá. Jo! Konečně, ty vole. Ej, ale já jsem něco v té části zapomněl. Ta, tam jak je prostě tady ctý. No, zdá se mi, že jo, ale to necháme bejt. Bydgošť. Já to napíšu česky. Bydgošť. Jo. Ty vole, ta poština mě jednou přivede do hrobu. Fakt. Tam, tož, tam jak je ten Austin, tak je tam ne, nebo jako víc, jaký je ten Elk, tak tam je takový město, ale to už vám bohužel neřeknu, takže tam je tam prostě Bialystok, Kešdolu, a je tam prostě Lublin, Chelm, protože myslím zámost. A ještě jdeš dolů, máš tam Przemysl, ještě jdeš dolů, máš tam Zakopané, pak už máš prostě Krakov. Tak já nevím, co v té Turov nějakej, ne. Ale já mám pocit, že tam nějaký Toruf je, nebo něco také. Tak to možná se mi jenom zdálo, nebo nevím jinak. Jo, Toruň tam je. Jo, to je ta věc, no. Góra třeba jenom i, jenom Góra. Góra. OK. Já chtěl teda Góra. Jo, tak je. Javor. Tak je, výborně. Chubavka, ne? Tam u nás jako no. Usměšky kousek. Okej. Jo, no, už máme zase svého hodinu. Tak jo, takhle to vypadá
bez Česka, bez Slovenska, ale my to samozřejmě pak na konci odtypujeme, jo, prostě budeme psát náhodný, jo, takže. Bratislava, Senec, Nitra, Trnava, Šalák, Pulát, jo, Sala, Slovakia, Malacky, Šamorín, Stupava, Nolíč, Skalica, Kuty, já jsou ty na Ukrajině, my chceme ty Kuty na Slovensku. Kuty. A tak jsou to Kuty Čeky, nebo co? Tak jdi třeba do prdele. Mijava. Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Turčianské Teplice, Turčianské Teplice, what? Kysucké Nové Mesto, Žilina, Čatca, Martin, Vrútky, Pezinok, Prievidza, Partizánské, Moldava nad Bebravou, ne? Bánovce nad Bebradou, Bánovce nad Bebradou, Bánovce nad Bebradou, Bánovce nad Bebravou, aha, se nad Bebravou, jo. Takže Dolní Kubín, jo, jo, teď ta aplikace vlastně nezná Dolní Kubín. Jo, zná. Jenom já jsem debil a neumím psát, že jo, no. No nic, no. My tady to Dolní... My slovo Dolní nemáme, takže jako... Liptovský... Hrádok, Liptovský, Mikuláš, Sabinou, aha, tak to je trošku dál. No, když právě jedeš z toho Liptovského Mikuláše, tak tam projíždíš takovou blbost. Ty vole, co ty to tam projíždíš vlastně? Ty to tam projíždíš. No. Ty to tam projíždíš. Poprat a Svit. Jo. Jo, Svit. Svit Slovakia. Asi Vysoké. Tatry bude něco. Spišská Nová Ves. Spišská. Spišská. Stará Ves, ne? Spišská Bela, Kežmarok,
Barve, jo. Pidník. Růžomberok. No. Růžomberok. Růžomberok. Pánská Bystrica. Jár nad Hronom. Brezno. Topoličany. Pěšťany. Bytča. Půchov. Dubnica. Nad Váhom. Medzi Laborce. Prešov. Košice. Sobrance. Michalovce. Jirna. Nad Tisou. Humenné, Snína, Syna, Kina, OK. Co v té části? To je prostě Humenné, Snína, Michalovce, Sobrance a ještě něco tam je, ne? Já to nevím. Lučenec, ten je ale úplně vřítí, to vím. Je to Moldava nad Bečvou, nebo nad čím je Moldava? Jo, nad Podvou zase. Filiakovo. Željezovce. Aha, tak to jsem se trošku netrefil. Velký Meder. Dunajská Streda. Levice, Levoča. Počkej, co? Není náhodou někde jinde? OK, no. To jsem se zase něco přiučil. No je zámky, hej, co je na Slovensku Zvolen? Tetva, ne, jo. Zlaté Moravce. Sreť a Galanta. Kbely. Námestovo. Stará Ljubovňa. Ale ta Spišská Stará Ves existuje? Tak já nevím, hej. Stropkov.
Tam je nějaký Vranov nebo Vraník a pak tam je zase nad něčím a pak zase nějaký Hanušovice tam jsou, ale nevím, hele. Trebišov a Nečovce, to je, to jsou ty dvě, co tam zbývaly, no. Rimavská Sobota. Sobota. Jo. Jo, ještě Hlohovec. Hlohovec. OK, už tam nic. Vymyslím. OK. To je tam málo. No. A podle mých výpočtů, co vím, že v Česku dám, by jsem měl dát 800 50 měst cca, jo. Takže já si myslím, že se na to můžeme vrhnout. Čekia, Praha, Brno, Ostrava, Zlín, Olomouc, Pardubice, Hradec Králové, Liberec, Ústí, Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice, Jihlava. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvanáct, třináct. Dobrý. Tak jo, začneme prostě Libereckým a Penava, Hejnice, Hrádek nad Nisou, Chrastavá, teď nějaký ty Hesnice tam, Krištofovo údolí, Bílý kostel, no, nevím. Ten Bílý kostel, takhle. A Stráž nad Mníšek je samostatný. Oldřichov v Hájích. Bedřichov, Dědřichov. Harachov, Spindlerův mlýn, Pec pod Sněžkou, Rumburg, Varnsdorf, Mikulášovice, Mikulášovice, Česká Lípa, Nový Bor, Osečco, Osečná, Mimoň, Zákupy, Doxy, Nový Dub. Co?
Ježíš, to je český dub, já jsem debil. Český dub. Ty vole. Český dub. Jablone. Podještění. Stráž. Podrask. Stráž. Pod Aralskem. Myslím, že jablonec nemám. Jablonec. Jizerský. Orav. Jablonec nad Jizerou. Tanwald. Smržovka. Dlouhý most už je samostatný. Jeřmanice, Hermanice. Janův. Důl. Janov nad Nisou. Železný. Brod. Semilipěnčín. Hodkovice nad Mohelkou. Šimonovice je ještě Liberec. Jo, no, mně se zdá, že oni to berou nějak tak, jak se jim zlíbí. Vratislavice. Ne, ale tak ne třeba, no, tak já nevím. Zkusme třeba Dolní Mnichov, jestli nám to uzná, neuzná. Hm? Ale oni ty Šimonovice si nějak připojili až pozdějc, takže... Co tam dál je? No, já to asi nebudu nějak extra zdržovat, ať to zase není úplně nějaký jako giga dlouhý to video, jo. Ne. Trutno. Nové město. Nadmetují Náchod. Broumov. Police nadmetují. Tam je něco mezi, ne? Nějaký mezináměstí, nebo... Trychnov nad Kněžnou, ale to už je tam dál trošku, no. Ústí nad Orlicí. Nová Paka. Stará Paka. Turnov. Níčín. Hořice. Rovensko. Pod Troskami. To je hrozný. Z Liberce do Hradce se jezdí samýma vesnicema. A já si žádný vesnice nepamatuju. Já už jsem ty názvy těch vesnic, kterýma projíždíme, úplně přestal vnímat. Prostě to je... Ježíš, čím to projíždíme, ty vole. Ty vole, čím to projíždíme, kámo, to není možný. Bílském. Aha. No, ono je to Bílsko a zatím ještě něco.
Bělsko, třeba v Polsku. Bělsko. Ne. Já za boha nevím, čím to projíždíme, jo, takže... S tackou. Ne, s Nadovou, jsem idiot. Co? Sadová. Padova, ne, jo, tak to už asi mám. Sladova. Čekia. Lípa. Lípa. Čekia. Ne, tak ne, no, vole. Já prostě už ty vesnice ignoruju, že já si na ně ani nevzpomenu, no nic. Jdeme prostě ke Hradci Třebechov pod Orebem. Ježiš, jak to je? Týniště na Tvoric. Třebechov pod Orebem. Co je pod Orebem? Jo, Třebechovice, aha. Třebechovice pod Orebem. Choceň. Holice. Dačice. To je přesně to dole, já si to nejsem schopný zapamatovat, co je co. To je hrozný. Hrastluže Skuteč. Co je ještě v těch Orlických horách? Jablonek Orlických. Orlických horách. Ne, tak jabl. Já jsem to možná jenom blbě napsal, jo, to je taky možný. V Orlických horách. Nový Bydžov, Chlumec nad Cidlinou. Rudím. Kostěnice. Kostěnice. Jo, hele. Kostnice vlastně je v Německu. Jsem zapomněl. Mnichovo Hradiště, Bělá pod Bezdězem. Vysoké Mýto, Litomyšl, Tatenice, Svitavy, Šimperk, Lanškroun, Česká Třebová, Moravská Třebová, Žírec nad Doubravou. What the fuck, já nevím. Žďár nad Sázavou, Bystřice nad Bernštejnem, Nové Město na Moravě, Nové Město na Moravě. Boskovice.
Jutlansko, Černá Hora, kde je rovno Srbsko, Rájec, Jestřebí, Letovice. Chotěboř. Javorník. Je Jeseník. Vrbna. Pod pradědem. Krnov, Brunta, Břidličná, já to zrychlím trochu. Pala, Hlučín, Odry, Studenka, Vítkov, Ternberg, Mohelnice, Loštice, Zábřeh, Heřman, Městec, Třinec, Jablunkov, Český, Těšín, Bohumín, Karviná, Orlová, Paskov, Vratimov, Karvia. Aha, no tak. Tak fajn, jo, jakože no. Kopři, Vnice, Příbor, Nový Čín. Horní, Benešov, Hradec nad Ostravicí, ne. Já myslím, že ten dolní Benešov nie je. Aha, tak je. Rýmařov. Určitě Frýdek Místek, že jo, hahaha. Havířov jsem tam zapomněl. Lipník nad Bečvou. Hranice, jdeme pomalu tam dolů, jo. Ské, Meziříčí, Holešov, Bzenec, Napajedla, Kostelec na Hané, Přerov, Prostějov, Vyškov, Otrokovice, Staré Město, Králíky, Kroměříž, Vizovice, no, a tam je jakoby, tam je, jo, Brumov Bylnice, ono co to znám, myslím Brumov a zvlášť Bylnici a dohromady to
nezná, protože je to postižený. Uherské hradiště, Uherský Brod, Hodonín, Veselí nad Moravou, Strážnice, Přeclav, ty vole! Valtice, Mikulov, Mikulčice, Lednice, Snojno, Topšice, Jemnice, Miroslav, Jaroměřice nad Rokytnou, Moravské Budějovice. Klobouky u Brna. Co? Bučovice, Pohořovice, Šidlochovice, Ivančice, Rousínov, Velká Bíteš, Velké, Mezvelké, Meziříčí, Tišnov, Police, Polička, aha, Police Poulan, tak jo, no, Adamov, Kuřim, Hulín. Hulín jako... Jo a jo, No, jde prostě Třebíč, Telči, abych to nějak extra nezdržoval, jo, ať to máme co nejdřív, ale zároveň ať jako... Ať tam mám prostě zase nějakých těch 370, no. Starou Boleslav ani Brandýs to nebere, jo, kdybyste se divili, tak ne, nezap,
vzpomněl jsem, jo, jenom prostě mají tak. A kaskalice, dobruška, opočno. Opočno. Čepia. Ježiš. Česká kamenice. Kamenický šeno. Ale Cvikov je vlastně i v Německu, ne? No on je, ale já neznám ten jejich poštěklad a ono mi to česky nechce vzít vlastně. Ježišmarja. Už mě to nebaví, no, ale to je asi jako lepší mít na dvě části, no. A lázně, Bohdaneč, lázně, Lip, Verda, lázně, Kinžvart, jestli třeba Kinžvartice, něco mi to říká, Kinžvartice. Nejsou. Požídar. Nová role. Krupka. Chodov. Rotava. Loket. Teplá. Cože? Teplá čekia. Tak jde do prdele. Plany. Teplá, teplaná. Tachov. Příbro. Plantiškové lázně. Tiškové lázně. Marianské lázně. Železná ruda. Aha, tak to je dál trošku, ups. Hor. Šovský. Tým. Týnec. OK. Tým. Prot. Slavonský brod. OK, no. Třemošná. Plasy. Rakovník. Beroun.
Žatec. Podbořany. Rokycany. Ty jsi části teda nějak... Ups, no. To je vlastně úplně nové. Žavice. Míšek. Podbrdy. Tobříš. Příbram. Rožmitál pod Trenšínem. Prachatice, Sušice, Strakonice. Horažďovice, Klatovy, a jak jsou tam ty Klatovy, tak tam je spousta hoven, ale to už se mi teďka fakt nechce. A Vimperk, Žamberk, Vamberk, Zlaté hory. Ne. Jsou ale očividně úplně jinde někde, no. Český. Krumlov. Lipno. OK, no. Lipno. Nad Vltavou. Lipno nad Vltavou, Frimburg, Vyšší Brod, Nižší Brod není, jo, tam jsem si s tím úplně 100% nejistý. Bys. Ne, to je Velká Bystřice. Velká Bystřice. Ne, tak ne. Tak to je Česká Bystřice. Ne, tak já nevím, no. Pacov. Kamenická Řečice, ne. Nová Čelnice. Kole, co? Kardašova, hej, no mě už to pak jako přestává jako myslet, jako jo. Ale to jako fakt. Tábor. Sezimo. Ústí. Soběsla. Nová Ves. Stará Ves. Planá nad Lužnicí. Nová Ves nad Lužnicí. Nová Ves nad Nová Ves nad Lužnicí. Ledenice. Borovany. Trhové Sviny. Dvorec. Rudolfo.
Studisko. Hluboká nad Vltavou. Normální hluboká. Stará. Mladá. Stará. Čekia. Mladá. Velká. Malá. Milevsko, Sedlčany, Písek, Kaplice. Tak, kolik máme? No, 313, no, protože já už jsem tady chučás takovej jako, že už mě to nebaví, že už jsem toho spousta zapomněl. Ale předtím, když jsem dal 370, tak přece teďka nemůžu dát 313. Kouřím, ne, kouřím. Pečín. Kokot je, ale Kokot je vesnice na Slovensku, ale no tak. Hej, ty vece, ale teď stejně, teď já to jako mám, já jsem stejně musel jako toho zapomenout dost celkem jako. Temelín. Nova. Jo, tak to je. Lomnice nad Lužnicí. A Kamenice nad Lipou. Lhota. Lhotka. Červená Lhota. Červená Lhota. Tak Nová Bystřice tam je, já vím, že tam je nějaká Bystřice. Jo. Počátky. Slavonice. Slavonice. Náměst nad Poslavou. Rajhrad. Langhot. Kunratic, ne? Kunovice. Kunín. Kunice. Kounice. Uherský ostrov. Luhačovice, Bojkovice, Slavičín. Valašské Klobouky. A! Hoznov a
Frenštát. Dobrý, nemusím tam psát to pod Radhoštěm. Lipová Romania. Adamov máme, okej. Ježiš, třešť a brtnic, humpolec, golčův, jeníkov, hlinsko. Zemice, smyřice, sázava, zručnat sázavou, mladá vožice, Benešov, Jílové Prahy, Nový Knín, Černovice, Černovice, Boševnice, Byl. Hradec. Hrádek. Hrádeček. Ne jo. Jo. Nepomuk. Staňkov, Bor, Stot, Bělá, pod Radbuzou, pod Radbuzou, tak já nevím. Ne, byla nad Radbuzou. Jo. Já to už máme. A Bechyně. Potíce. Pečky, zásnuky. Městec Králové, Sobotka, Kopidlno, ještě Kosmono si vyzkouším, ok. No jo, já myslím, že je to z Česka všechno, takže 380 je můj nový rekord, kámo. Tak jo. Ame im kala kara atak ataka ama mara mare mala
Mana. Mane. Mary. Mane. Amara. Amak. Amaka. Aran. Arame. Aramis. Araka. Ararat. Kairo. Jeruzalém. Ibaof. I. France. What the fuck? Maine. Colorado. California. Barbara. Oklahoma. Indiana. Montana. Iowa. Illinois. Vermont. Alabama. Georgia. Georgie. Ty vlastní Itálie, toho musím dát mnohem víc.
Okay, tak to už těch 900 snad dáme, no. Hele, ono je těch kombinací na to typování strašně moc, takže já asi pak to video asi prostě jdu ukončit, já prostě dám jako ty poslední čtyři a prostě to ukončím, jo. Mám poslední město. Jo, už, ty vole. Akr, ty vole. Jo. Poka, otco, it in, ik, il, king, skoko. No nic no. Ok, máme 92 měst, stejně jako to typování, už jen tak jako typuju, jo, takže typuju a jakoby už je jako neznám, jo, takže si myslím, že takhle máme 900 měst. Jo. Tak jo. Zvízení stavbu Moskva, Londýn, Zabrter, Berlin, Smolensk, Elba, Melilla, Mana, Polkom. OK. Ale furt tam nemáme nic, co by napsalo 0,001 lidí, jo, takže. OK. Nakonec. Takže Polsko, Itálie, Francie a takhle dělej. Dobrý, státy máme všechny, to by bylo takový blbý. Zapomněli jsme 3 města s 1 000 000 obyvatel. OK. Tak jo, měj se fajn a u dalších videa zase.